Víťazkou tohto týždňa sa stáva... Julia! Budeš povýšená. Nech sa Mirandy rasu. Čo je úplne z toho jasné, že na druhom mieste skončila Ilona. Gratulujeme tiež. Takže užite si svoje outfity, naplňte svoje veľké kabelky dobrými nápadmi a pracovnými úspechmi a želám vám všetko dobré. Cítím se dobře, samozřejmě se z výhry velmi těším a největší radost mám z pozitivního komentáře poroty nebo stylistů a mám radost, že se jim líbily moje boty. Od modelky Julie byly očekávání vysoké, nesklamala a zvítězila. Gratulujeme, ale to nie je všetko. My jsme se s holkama zhodli, že by bylo třeba na čase, když už je tady jedna mis, zavést mis nákupné maniačky. Každá jsme bodovali a teda jednoznačně jsme se zhodli, že mis nákupné maniačky pro rok 2023 se stáváš ty, Evi. Tak jsme se celkom trafili. Ano, tak děkuji. No, do té terminologie. Aby si byla úplně, že pravá mis, wow. Tak jsem se rozhodla, že ti daruju svoji korunku. To ne, to jsem ne. A už si opravdová mis, nejenom dáma roku, tak ale i opravdová mis. Není vůbec za co. To je od vás krásné, babi. Tak na toto jste si šetrili budžety. Ako správný stylista se nemůžem na toto pozerať, tak já ti to trošku upravím. No, přes prsa, že? Ale ono je to vejde. Tak, troška by to bylo čitatelné, víš. A dovolím se dát pogratulovat. Tak děkuji. Novopečenej mis, gratulujem. Moc gratulujeme, děkujeme, že jsi přišla. Tak děkuji. Aké jsou tvoje emocie? Čakala jsi, že dneska vyhráš aj takéto město? Ne, nečekala jsem a jsem zase dojatá, protože děvčata, už jste mě jednou zvolili my s těma stříbrnýma šatama. A dneska po druhé, to už zažívám vlastně po druhé v životě. Takže moc děkuji. No, konec dobrý, všetko dobré. A volný k tomu. Můžeme tady něco také společné, že víš tak? Víš tak? Dobré. To je nuda, to je nuda. Ne, musí být prsa, musí být prsa. Ano, musí být prsa, no. Ty vlky, aha, to víš, tak? Ano, dobré. To je ono. Veď mi vývalý boh. A zadeček. Okay. Aby se taky procvičil, že jo? A zadeček, aby ano. Aby jsme viděli, že ho máme. Aha.